a my jsme zase zpátky. Řídí se stejně brutálně, jak vypadá. To je jako 100% pravda. Ty kraso, ty. Dobrý, ale. Doufej, že jsem po táto, já ne po mámě. 375 kg. Jestli celá moje kariéra být youtuber má nějaký výhody, tak je to 100% tohle. To asi nebudou policajti, že ne? Ty vole, to je strašně, já se bojím. Nevím, jestli bych to vyměnil za výzivku Jennifer Lopez, ale myslím, že asi jo. Vždycky jsem chtěl mít, ty vole, no, medvěda, který by měl na sobě tohle, ty vole. Že jo? Ty vole, a jezdit s nějakým takovýmhle půtačem. Takže ty vole, půjdu do centra a všichni hned vědí, to je suchánka auto. A pešta, ty vole, to ani nemůžeš vydávat za svý auto, když to máš tohle. Za jednou to rozebereš na díle. Půjdem na půl, hoďka. Zavoláme pane Suchánkovi, on nám to natankuje. Jasně, vole. Ahoj, Michale. Ahoj, já jsem ti chtěl jenom říct, že tady je dojezd 96, což je jenom o něco málo méně, než jsem já nechal ve svém autě. Já ti něco řeknu. Poděkuji Flashovi, protože Flash si s tím včera užíval náramní jízdy. Natoč to na sebe. No, poděkuji Flashovi, protože Flash si s tím užíval náramný jízdy po Praze. Ty vole, já jsem v partě, ty vole, opravdu, ty vole, na půli cesty, nebo jak se jmenuje ta charita, ty vole, prdele, ty vole. Je super, jo, půjčil mi auto a ukazuje to tady dojezd 80 km. Tak ti moc. Dobře, tak jako zvláštní, ty vole, no, že tam není benzín, to jako, že bys někomu, to už někdo přišel, že chce půjčit bytu, a ty bys mu půjčil byt, ty vole, ona tam bydlela matka s tebou, ty vole, mi to přijde jako víc. Já byť někdo jiný, bych s váma zatočil, máte kliku, ty vole, jsem jak hodnej člověk, ty vole, že jako pomáhám postižený. Je to prostě skvělý. Ve 30 do stromu bokem a krčí páteř už je na hranici života. Čelně, tam můžeme si zkusit daleko. 40 mám, jo? 40. We made it, no problem. Ale trochu dynamiky nám tomu chybilo. Bylo to takový hodně připravený. Nebojíme se to auto dostat do smyku, počkat si na smyk. Ať využijete maximální možný kontra. Padá drift. Nechcete s ním driftovat, což my teda rozhodně nemáme v plánu. Tak teď mluv. Bylo tam 6,5. Mám normálně pocit, že se to rozkočí. I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me, my attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check. Jak se tam dává zpátečka? Protože jsme spolu vlastně hráli seriálu Lajna, kde jsem otrávil jako kuchař hokejisty, že jo? No, nejenom jako kuchař. Otrávil si celý štáb. Já za všechno, co mám, si můžu sám. Jež je to boží plán. Já za všechno, co mám, si můžu jenom sám. Dobrý, ne? Podle mě jste se na to trošku připravovali, bylo to vážně. Já jsem si otevřel stánek s palačinkama. A baví tě to? No, baví mě to, tak jako víš co, tak jak jsem to říkal, abych jako nikdy jsem nebyl do práce, jak jsem musel většině něco dělat. A já bych do toho nešel, ale matce došly prachy, takže už si nemám od toho půjčit. No. Takže jsem musel už jako udělat takovýhle krok. No. Přidej, dobrý. To je fakt hnusný. Hele. Viděl jsi to? Ideální vozidlo na malé ideální vozidlo. Ideální vozidlo pro zásahovku. Ideální vozidlo na meditaci do přírody. Ideální vozidlo na tuningové srazy. Ideální vozidlo, když přehlídnete chodce.
adrenalin a rychlost tohoto vozidla přímo syčí. Normálně vlastně takový tobogán, já to předvedu, jo. Jo, nohy bokem. A seš venku. Užívám si to, no. No, tak vzhledem k tomu, že prostě ty nešetříš na honorářích, tak to si člověk samozřejmě užívá. Mám tě rád, protože máš motory rád. Jako fakt je to silný, jako... No. Když to bude rozbitý, tak to bude sranda dvakrát. Uder Jean-Claude Van Damme, ne? Co jsem tam udělal za hrůzu, ty vole? Prosím tě, co jsem tam udělal? Co jsem to udělal? Ono je to dobrý, ale my jsme měli mít svůj vlastní díl. Jmenuje se to After Party. Podle tvaru a podle všeho těžko říct, hele, ale tohle je zajímavý. Dělá banku. No nic, tak to zbalím, teda koupit myčku. Brej. Jede myčka? Jede myčka. Výborně. Nevadí vám drobný? Fajn. Tak vás poprosím tu topku. Díky. Není to zubařská věc? A ještě nenakodovaný ovladač na garáž. Super. Já nevím, no. Ty krávo. Jestli si jakoby chceš úplně s jistotou zajistit, aby si lidi o tobě mysleli, že jsi kreten, tak na to je přesně tahle maska. To je úplná bomba. Hele, dívej. Jo? Dobrý. Soudek. 25 litrů. Co v tom bylo? Jo, prosečko. Přátelé, ale tohle není ledajaká lednice, tohle je 100% lednice na orgány. Přátelé, protože pojedeme s touhle neskutečnou károu a tady už je nachystaný house. Já jsem taky čekal, že pojedu s tím, jo, to je pěkná zrana tohle. Ano, je to opravdu Renault Twingo, protože už i znak napovídá, že s tím bude skvělá jízda. Já to převrhnu, kluci. Já jsem fakt, počkej, já nepojedu tímhle. Ne. Ježíš, to je skvělý, fakt, jo. Jo. Viděl jsi to? Ten 44-31. Yes. Wow. Nekecej. Kámo, jak to dal čelem? Jak to dal čelem úplně? Jak neřešil vůbec jako ani nic, prostě rovně, ochu. Dívej, kam dojela ta guma jedna. Ochu, tak ty seš úplnej k***. Ty seš úplnej k***, kámo. Tak ty seš úplnej magorov. Já jsem se tlemil, protože Ezi mě říkal, ty vole, jeď, je to prostě auto na pohodu, takže když se něco stane, tak to ničemu nevadí, no tak jsem měl závod, no. Zrovna mě tam někdo poslal pneumatiky do prostřed cesty, ty vole. Tak co myslíš, že Richard poletí? To je ono! Yes! To je ono! 3, 2, 1, teď! Matělo! Jež! Tak tohle byl zajímavý start. Ze všech účastníků musím upřímně říct, že mě to vlastně ani nepřekvapilo. A Homer couvá, protože přijel od bočku. Tam třeba něco k žrádlu aspoň, ty vole. Není, ale máš tam zapalovač. Jo. Co to je? Hadra. Jo, hadra. Hadr, vole. Hadr je to, nauč se to. Ale to byl jako skvělý den, já jsem si to užil. A ty vole, takhle spolu mluvím, pak řekne, tak to je dneska všechno, naschle. Tak jo, už běžej ty tulky. Ne, už se meleš, ty vole. Ne, ne, já říkám čau. Ne, už mohl být konec. Jo, tak je konec. Už jsme zase v tomhle rozpačení. Ne, nejsme. Ne, ne. Ahoj. No. Bylo to skvělý. Musíš se pát na mě se podívej, ty vole, neříkej, přátelé. Díky moc, bylo to fakt skvělý. Děkuji, mě poděkuj, proč děkuješ? Děkuju moc, bylo to vážně skvělý. Vidíme se u dalšího dílu. Čau. Tak.